Kratěna, Ondřej Kratěna a Sparta vyhrává. Ujčík, Táček připraven střílet, Málek pouští to od Sparta. Ta dokázal přihrát, tamhle vzdává gol. Viktor Hýbl dnes odehraje zápas číslo 1251 a stanoví tak nový rekord v počtu odehraných zápasů nejvyšší české soutěži. Do střeleckého pokusu a teď Viktor Hýbl v další zajímavé příležitosti